Já se snažím přijít na kloub, proč chodíme nejdřív do školy, aby jsme tam dělali něco, co nás nebaví, výměnou za nějaký známky a papíry, a proč pak následně chodíme do práce, kde taky 8 z 10 lidí říká, že nedělá to, co je opravdu baví. Tak se snažím už leta přijít na kloub tomu, proč to vůbec děláme, když to nedává smysl, že? Když pozoruju malé děti, tak tam prostě vidím vášeň, vidím tam to, že dělají v zásadě jenom to, co jim dává nějaký smysl. A jak se tomu věnuju, tak nacházím spoustu zajímavých cest, jak to dělat jinak. Jednou z nich je takzvaná svoboda v práci, demokracie v práci, kdy v tom extrému firmy fungují tak, že si zaměstnanci v extrémní formě sami rozhodují o tom, co, kdy, kde, jak, s kým a za kolik budou dělat. Tak to je něco, co nějaký 3 roky studuju, ale obecně si myslím, že mě zajímá člověk v systému. Jo, jak to udělat, aby jsme furt, přestože jsme mezi jinýma lidma, tak jak to udělat, aby jsme furt zůstali lidma, aby jsme se nestali nějakýma karikaturama, aby jsme se nestali správným manažerem, správnou ženou, správným mužem, ale aby to furt byly ty konkrétní lidi. To je tak jako, že nějaká moje vášeň, který pak vyplývá to, co my děláme. Že máme oni jsme založili nakladatelství, vydali jsme 3 knížky, leta pořádáme kurzy a nějaké jakože workshopy. Loni jsme udělali poprvé konferenci, letos to budeme opakovat. Já strašně mnoho píšu a rád blogy, články, když se snažím dodělat knížku. Víc a víc využíváme tohle, co tady spolu teďka děláme, videa, videokasty. V nějaký takový snaze přijít těm věcem na kloub a trochu jakože popravdě ani nevím, co ty motivy jsou, jo? Jenom prostě mám nějakou prostě v sobě vášeň věci toho typu prostě řešit. Vy často narážete vlastně na ten školský systém, na ten vzdělávací systém. Myslíte, že vás to do nějaké míry ovplyvnilo? Že jste se do toho vlastně začali vnikat tak hlubšie, že možno právě nějaká ta nespokojenost aj na té škole, alebo že jste mali pocit, že jste někdy byli do něčeho možno tlačení, alebo být prostě perfektní? Byl celý život, že to byl ten systém, v kterém jsme žili a žijeme. A protože to tak dělali všichni, tak mi to vůbec nedocházelo, já jsem to neviděl vůbec. Ještě to až spíš teďka, jakože prostě vidím v té práci mraky lidí, kteří tam tak jako něco mačkají, něco tam jako dělají a ideálně by tam vůbec nebyli. A když si to prostě skládáte všechno dokupy, tak zjistíte, že to jako někde vzniklo, že většina z nás začínala v rodině, že rodina byla svým způsobem první firmou, kde to prostě začalo, táta nebo máma první šéf, sourozenci první kolegové. A tím, že mám ještě 2 děti vlastní, že jo, tak jako já to nemůžu neskoumat, nemůžu hledat alternativní cesty, abych ty děti prostě netlačil do nějakých formiček, aby se prostě nám podařilo z nich vychovat šťastný a svobodný bytosti, který udělají něco pro tento svět. Mm-hmm. Takže je to hodně osobní téma. A pak taky, když jste v té práci a vidíte tam ty unavený zaměstnance, tak víte, že to prostě leze z nějakého systému, že z toho vzdělávacího, takže zase nemůžete to neřešit. Takže je to tak nějak, ono je těžko jako škatulkovat, jo? Že prostě rodina, škola, firma, je to prostě všechno strašně propojené, všechno souvisí se všem. A vycházíte z vlastních zkušeností, možná i z vlastních pracovních zkušeností, to, co jste zažili? Já si to potřebuju, jako mě baví experimentovat, hledat, zkoušet. Tak nějak mám něco, jakože takovou povahu, že potřebuji chápat ty souvislosti a pak si to prostě otestovat. Takže jakože rozhodně, no. A když se snažím něco jako předat druhým lidem, mluvit o tom, tak já moc neumím brát cizí historky, potřebuji prostě mluvit o svém životě, takže furt tam zkutí svý děti a jak to děláme u nás, jak to děláme v People.comu, ty naše projekty, to mě prostě jako sedí víc, než tamhle jsem slyšel a tamhle něco. A když jste si povedali, že dost, že prostě já chcem být svobodný aj v té práci, chcem začít řešit něco svoje, lebo určitě tomu předcházel nějaký proces aj v těch prácach různých, že určitě to vyzeralo různě, že možno keby ste to dokázali tak zbilancovat úplně nějak v krátkosti, že ako to vyzeralo počas té školy, po škole, že aký byl ten vývoj vlastně, ten životní. Strašně, hlavně strašně postupný, tam nebyl žádný moment, kdy bych já si řekl jako by dost. Mm-hmm. Mraky malých momentů, kdy mě to jako docházelo, jo. A těch momentů, to bychom si mohli povídat ještě 10 hodin. A čo vás škrelo, alebo čo vám to docházelo, no, konkrétně? Když se nám narodila Valča před 6,5 lety, jo, tak prostě najednou vidíte tam toho človíčka, začnete chápat líp tu dětskou přirozenost.
když mi umřela babička, když Pétě umřela babička, na pošku slyšíte, že se dožila 31 tisíc dní, a tak si říkám, a kolik mě zbývá, 13 tisíc, jo, nebo vám přijde za babičku faktura a vy stojíte v místnosti nebo v bytě, kde žila, a teď vidíte, že tam nic není, tak vám začne docházet, že vlastně sem přicházíme s holýma rukama a odcházíme s holýma rukama, takže začne by se vlastně ženil. Zkusíte si jednu firmu, ztroskotá to, zkusíte si druhou, ztroskotá to, zkusíte si třetí, funguje to. Zkušenost GE, zdavek, Bert Zvitany, strašně moc mě uměla Afrika, jakože prostě vyrazíte někam, kde ty lidi se za ničím neženou, prostě žijou úplně jakoby jinak a nějak jakože postupně si ten obraz začnete předposkládávat toho, co je život, co jsou lidi a jak vlastně žít. Prostě postupně, jako fakt, jako já neměl žádný, jakože jednoho ráno jsem se probudil a prozřel jsem. A žili jste před tím rychlým tempem? No, žili a žijou. Já jsem, nevím, jestli to je nějaká moje jakože od narození, ale když jsem byl malej, tak v naší rodině se nesmělo jen tak sedět. Jakože, co jen tak sedíš, nemáš co dělat. Prostě když okopávat zahrádku, když něco. Takže já nacházím radost v dělání, neumím nic nedělat. Takže to moje tempo je výrazně pomalejší. Výrazně jakoby, možná jsem ukotvenější, že já jsem takový nadšenecký typ, takže jakože často hořím a můžu i vyhořet. A pak se hlásí mý tělo. Ale tím, že mám děti a mám spoustu zájmů jiných, tak se snad umím jako ukotvit. Když pracuju momentálně teď poslední dva roky víc, než bych chtěl. A to jsem někdy aj čítala, že vám se vlastně stalo, že teda se dostavil ten syndrom vyhorenia. Čo to sprevádzalo vlastne? Ako ste k tomu dospeli, že naozaj teraz je problém a musím to proste riešiť? Lebo nie mnohí si to možno že uvedomia, že idú na nejaký doraz a nevedia sami, čo im je. Neumíme si to možná kolikrát přeložiť, jo? Protože zase náš systém říká, hele, když si nemocnej, jdeš doktorovi, doktor tam dá ten správný šroubek, opraví to, utáhne a zase se prostě funguje. Ale já si myslím, že když se začne hlásit tělo, a to může být různý, to může být alergie, astmata, kůže, bolest břicha, bolest hlavy, krk, že jakože páteř, hemeroidy, prostě to můžou být různý věci, vředy, tak to si všechno myslím, že jsou prostě signály toho, že člověk není v rovnováze. Ať už to, že to prostě přepíš v práci, nebo že prostě třeba jenom málo pije, nebo že mu furt jede hlava a on si prostě nedokáže ani odpočnout. Tak nějak jakože u mě se prostě přihlásilo tělo, takže jsem už jako nemohl. Lékaři mi našli boreliózu a byl jsem už jakože unavený, že jsem si nedovedl odpočnout. Já jsem se ráno prostě probudil, byl jsem zase unavený. A co je jako prča, mně se to od té doby stalo už dvakrát. Takže že jsem začal se dostávat do stavu, kdy tělo říkalo, hele, už ne, no. Tak to jsou, dneska už mám pocit, že tomu líp rozumím, že prostě umím zpomalit. V ten moment já ruším prostě, co mám a snažím se jako dělat jiné věci, abych se jako uklidnil, protože mám tu svoji povahu, která mě někam žene za něčím. Co robíte v People.com? Co robíte vo firme? Jako to tam vyzerá u vás? No, my nejsme firma, takhle, já když jsem odešel z GE, tak jak jsem byl naučený, tak jsem budoval firmu s kancelářema, se zaměstnancima, se šanonama, se spoukama, s počítačema, s těma věcma. A pak jsme to v roce 2005 rozpustili. Od té doby já vlastně tři roky nebo kolik, jsem fungoval jako na volný noze, jako freelance. Jmenovalo se to People.com, ale v zásadě jsem to byl vždycky já. Dneska je v podstatě People.com je SRO legislativně a má to pořád jednoho zaměstnance, což jsem já, ale fakticky People.com dneska tvoří společenství lidí, s kterýma každý má svý IČO a fungujeme prostě projektově a oni si fungují ještě ve svých společnostech na jiných projektech. Takže se to snaží stavět na úplně jiných principech, na těch prostě svobodných. Nevím, jestli jsem odpověděl, co tam dělám. Dělám mraky věcí. Prostě dělám na projektech, píšu, mluvím, připravuji. Ale jako to vyzerá? Například taky v podstatě běžný den v práci. Běžný den nemáme. Ne? Ne. Já chodím do Hubu, což je v Praze takový coworkingový prostor. Občas dělám z domova, občas dělám na lavičce, občas dělám z Mexika, občas z Izraele, podle toho, kde zrovna jsem. Snažím se si tu práci, kdy to vyžaduje být s lidma, plánovat tak, abych mohl odjet. Já prostě potřebuji odjet, aby být někde jinde, aby mi to docházelo. Čo všetko vlastně vy ponímáte pod tou slobodou v práci? Můžeme si povedať možno určité nějaké ty principy, alebo že ako si to člověk může představit? Slobodu v práci? Mm-hmm. V podstatě práci, projekt, kdy si do velké míry rozhodujete sama o tom, co, kdy, kde, jak budete dělat. Logicky
děláte víc toho, v čem jste dobrá, to, co vám přijde smysluplný s lidma, který máte ráda. Když si to můžete rozhodovat sama, tak je tam tendence dělat víc těch věcí, co jsem teďka pojmenoval. A samozřejmě, buď to děláte sama na volné noze, všichni vám jsou ukradený, pak jste 100% svobodná, ideálně, když nemáte žádný děti, protože vás pak nic neotravuje. A nebo, jako já, máte děti, máte manželku, máte přátele, máte kolegy a domlouváte se. Takže to všechno stojí na konsenzu, že je tam strašně moc diskuze a hledání těch styčných bodů. Tak zhruba o tom, musím je rozumět. A niekedy hovoríte napríklad aj o dress kódoch, alebo ja neviem, o kontrole počítačov, internetu zamestnancov, že toto je v podstate dosť bežné v niektorých tých spoločnostiach alebo firmách. Vy zase tvrdíte, že to asi tak úplne normálne nie je. No, otázka, co je normální. Je častý normální? Je to, co je častý, je to, co považujem za normální? Ne nutně. Myslím si, že když chceme lidi přimět k tomu, aby dělali své povinnosti, výměnou za nějakou odměnu a ze strachu, aby se jim něco nestalo, tak pak si myslím, že to je legitimní způsob jim předepsat, co mají nosit na sobě a kontrolovat je, jestli chodí na Facebook. Pak jo. Ale pak, když z těch lidí chceme dostat víc, chceme jejich iniciativu, tvořivost, vášeň, chceme, aby nás to prostě společně bavilo, tak pak si myslím, že to jsou způsoby, které jsou spíš proti tomu. Takže všechno, myslím, se odvíjí od toho, co chceme. Poznáte i příklady firiem, které už vlastně tu svobodu v práci zavedly? Možná, že i nějakých takých známějších? Já myslím, že pro inspiraci? Těžko říct, jestli zavedli. Ono to, to se nedá zavíst. To je postupný vývoj. Jako my ve společnosti se prostě od nějaký nesvobody za mnoho let jsme se prorostli k nějaký svobodě, tak v té firmě taky. Je to spíš otázka nějakého rozhodnutí, že od povinnosti zaměstnanců, managementu a byrokracie hierarchický se prostě začneme posouvat ke řekněme, společenství, k partě lidí, který dělají to, co je opravdu baví a v čem vidějí smysl. A jestliže jo, tak prostě je to pak fakt, jako to je na leta. Jo, to prostě to nepřijde hned a těch firm v Československu, kterým tyhle principy jsou blízký, ten návrat k přirozenosti, je, já vím, minimálně o 50 a bude jich daleko víc. Posledná otázočka. Mnohí, keď sa im povie proste sloboda v práci, si často predstavia nejaký punk alebo v podstate nejaký chaos okolo seba. Ako sa dá toto vlastne vyvrátiť alebo vysvetliť, že naozaj, že nejde o žiadnu proste revolúciu, že teraz sa všetko obráti proste na ruby, ale naozaj to proste môže fungovať? Tak to je celý o tom konceptu svobody a demokracie, tak jak tyhle ty dvě slovíčka chápem. Tady, že jsme před 20 lety nebo kolik vylezli z totality a z diktatury, kdy jsme nemohli základní věci si rozhodnout sami, tak pak logicky, jako když propustíte vězně, tak první, co jdete udělat, že se prostě ožerete, jo? Nebo si prostě jdete koupit nějaký věci, které jste si to dřív koupit nemohli, nebo se ucestujete k smrti. Jo? Že ako vlastne vyvrátiť to, že to naozaj není nejaký chaos, ale že je tam možno, že aj tiež nejaká tá harmónia, nejaká hierarchia, ale že teda v tom naozaj funguje. Takže si myslím, že prostě přes tu snahu, doslova se jakoby, mám pocit, jedna z metafor je doslova se přežrat, jo, že dřív jsme nemohli, tak teďka prostě se cpem. Tomáš Sedláčku hrozně hezky říká, jakoby další biftek si týho už nenasítí, už vám jakoby nepřinese tu radost, to štěstí. Tak si myslím, že bude nutný prorůst k tomu jakoby lepšímu, podstatnějšímu pochopení, co to ta svoboda a demokracie je, že to je v podstatě trochu jiná forma soužití, ale pořád je to soužití. Není to, že by si každý dělal, co chce, je to, že se jakoby jeden druhýho líp respektujeme, potřeby jeden druhýho a snažíme se najít, kde se to prostě potkává, jo, ty potřeby vaše a potřeby moje. V té totalitě prostě tam je nařízeno a všechno se rvem do nějaký škatulky a v anarchii si každý děláme, co chce, ale svoboda a demokracie, myslím si, že je fakt jako o koncenzu, kdy hledáme to, kde se to potkává, jestli tolik, anebo třeba tolik, že prostě zjistíme, že nemáme spolu nic společného a budeme si každý dělat svoji společnost.